protože nás zajímá, jak probíhají investiční akce. Byli jsme se podívat na Lánské škole, ale navštívili jsme i Blahovku. V současné době probíhá v Úpici několik stavebních akcí. Na jednu z nich jsme se šli podívat, jedná se o Lánskou školu, kde se provádí fasáda, včetně výměny klempířských prvků, skladba, jádrová omítka, po vyzrání pedlinka do lepidla a následuje točená omítka. Škola má i kamenný sokl, který se bude pískovat a spárovat. Termínově má být tato fasáda dokončená do konce září a tento termín nám potvrdil i stavbyvedoucí pan Matal Luboš z BSP SRO se sídlem v Brně, který tuto akci provádí. Rozsah této investiční akce je poměrně veliký. Jak se vám daří plnit termíny? Tak začali jsme o měsíc dříve, protože těžko by se termíny splnily v těch termínech, které byly požadovány. A i teď máme pořád stále problémy, protože se jedná o stavbu poměrně docela složitou. Kromě těch výměny oken a tak dále, bude tady různý otvírání těch oken, klimatizace, mřížky a tak dále. Takže je tady plno subdodavatelů, kteří dneska mají všichni tolik práce, že nás tyhle jejich dodavatelské termíny docela tíží. Co se v současné době právě dělá? V současné době máme rozděláno prakticky všechno. Včera jsme dovyměňovali okna, čeká nás už jenom poslední strana tady k městu. To je to nejsložitější, protože tam se většina oken přebourává umístěním a tak, takže tam je plno bourání a rozdívek. No a jinak zateplujeme, máme připravené střechy a normálně přecházíme ještě na druhou stavbu, což je zateplení kuchyně a jídelny, takže normálně práce je dost. Ta kuchyně přibyla jako navíc? Ne, kuchyně je samostatná akce, ta s tímhle nemá nic společného, ale termínově to je stejný, takže máme problémy na obou stranách stejný. Takže termín je který? Termín je, všechno je do 39. A co vám podaří splnit termín pro Televizi S Jaroslav Jebousek?